Jeden umělec měl rozhodující vliv na plakát francouzské secese. Byl to český malíř Alfons Mucha, narozený roku 1860. Mucha pocházel z chudého venkovského prostředí. Poté, co ho Pražská akademie několikrát nepřijala, odjel ve svých 28 letech do Paříže studovat umění. Jeho pařížský ateliér byl pracovištěm a zároveň místem zázraků. Mucha žil v Paříži více než 20 let jako starý mládenec. Geraldine, snacha Alfonse Muchy, se do Prahy přistěhovala po druhé světové válce jako novomanželka Muchova syna Jiřího. Bydlí v tomto domě, obklopena předměty z Muchova ateliéru, spravuje jeho majetek. Alfons Mucha vůbec nebyl sběratel, ale když viděl něco, co se mu líbilo, a když na to měl peníze, tak si to koupil. Peníze samozřejmě skoro nikdy neměl. Některé věci mají docela velkou hodnotu, jiné zase nemají žádnou. Jsou prakticky bezcenné. Divadlo bylo v Paříži koncem století velmi významné. Tento trend začala herečka Sarah Bernhardt svým expresivním a dramatickým herectvím. Potřebovala plakát pro znovu uvedení hry s názvem Gismonda. Tiskařská firma neměla k dispozici žádné umělce, protože všichni měli volno. Bylo to těsně před Vánocemi. Jediný umělec, který tu zůstal, byl Mucha. Zrovna obtahoval nějaké tisky pro svého kamaráda. A protože firma neměla na výběr, musela Muchu požádat, aby vytvořil plakát. Umělec, který měl vytvořit návrh na plakát pro La Bernard, byl pod velkým tlakem. Toto očekávání bylo možná kreativní inspirací, která přispěla k zásadnímu převratu v tvorbě plakátu. Rozměry plakátu určovala velikost litografického kamene, který se tehdy v tiskařství používal. Jenže Mucha nakreslil dva úzké plakáty vedle sebe, které byly poté spojeny v jednu štíhlou stojící postavu. Vytvářel 2 metry vysoké plakáty. Byly dost vysoké na to, aby postavy na nich byly v životní velikosti. Mnoho z Muchových plakátů bylo umístěno ve výšce očí, takže když jste šli po ulici, dívali jste se Muchovým plakátům do očí. Muchovy plakáty se velmi rychle staly sběratelským artiklem. Jakmile byly vylepeny, fanoušci je zase odlepovali. Sarah Bernhardt byla nadšená. Mucha ji spodobnil tak, jak ona sama sebe viděla, jako štíhlou, mladou a především velmi nápadnou ženu. Na oplátku s Muchou uzavřela 5letý kontrakt. Od té doby pro ní navrhoval kostýmy, šperky a také scény k některým hrám. Sarah Bernhardt použila Muchovy plakáty také na svém turné, které jej proslavilo až v Americe. Styl plakátu, který spopularizovali umělci jako Toulouse-Lautrec s úspornými liniemi a výraznými barvami, byl překonán. Amorfní rozevláté formy se staly charakteristickým znakem Muchova i secesního umění. Perfekcionalismus tohoto stylu byl tak dokonalý, že mu lidé začali říkat le style Mucha. Postava muže v secesi neexistuje. A pokud ano, tak jen jako vedlejší postava, většinou je někde v pozadí. Secese je založena na postavě ženy.
protože má všechny potřebné atributy. Profil, dlouhé vlasy. Vlasy dělají ženu přitažlivou a krásnou. A mucha použil vlasy, jako by to byla samostatná osobnost. Klesají jako úponky a zaplétají se do sebe, všelijak ovinují tělo, stávají se součástí nápisu na plakátu. Vlasy hrají velmi významnou roli. Muži v té době dlouhé vlasy neměli, proto byli vyřazeni ze hry. Byla to doba ženy. Zatímco ho veřejnost milovala, kritikové říkali, že záplava vlasů na jeho plakátech vypadá jako makarony. Plakát má především přitáhnout pozornost a jeho ženy přece jsou přitažlivé. Jsou sexy, bez toho, aby byly vulgární. Přitahují, ne? A to je přece účel plakátu. Jsem vystudovaná hudební skladatelka. Studovala jsem na Královské hudební akademii v Londýně. Skládám celý svůj život. Co jiného bych měla dělat? Měla jsem velké štěstí. Oba moji rodiče byli velmi muzikální. Můj otec si všiml, že jsem si sedla ke klavíru a improvizovala už jako malé dítě. Byl velmi hrdý na to, že je Čech, tedy pocházel z Moravy. Musíte si ale uvědomit, že vše dřív patřilo do rakouské monarchie. Po prvních úspěších v Paříži se Mucha rychle stal miláčkem společnosti. Byl to však povrchní vztah. I po 20 letech v Paříži, ve kterých se z neznámého malíře stal nejlepší grafik a autor plakátů, toužil po Čechách. Ve svých 46 letech se zamiloval do mladé studentky umění Marie Chytilové. Vzali se v jedné české vesnici, netoužili po velké svatbě v Paříži. Vynález elektrického světla udával tón Muchově Paříži přelomu století. Zářící světla na Eiffelovce a záplava světel na všech památkách města, takový byl nový styl. V té době nebylo nic nemožné. Kdyby byl mohl Mucha zkrátit Eiffelovku o 2/3, mohli si turisté fotit Muchovu budovu dodnes. Byla vynalezena filmová kamera, auta, vzducholodě a výtahy dominovaly městům. Začal sen o snadném životě. Na světové výstavě v Paříži byly vystaveny fantastické inovace jako dvourychlostní elektrický chodník. Byla to do určité míry velmi avantgardní doba a zároveň tu byl velký zájem o umění symbolistů, o jejich
obrazy. S tím šel ruku v ruce zájem o svobodné zednářství a promluvy s mrtvými. A Mucha byl okultismem přímo uchvácen. Mucha byl všem těmto trendům nakloněn. Experimentoval s filmem, stal se svobodným zednářem a organizoval seance. Fotil jednu mystickou ženu, kterou posedli duchové mrtvých. Jde o obrázky a pozice, které později použil na mnoha svých kresbách. V jeho pozdní tvorbě ve slovanské epopeji nacházíme tyto formy vyjádření, avšak v kontextu velmi vzdáleném pulzující Paříži. Obraz Slované v pravlasti zobrazuje rolníka a jeho ženu v popředí. Jsou pro Muchu symbolem pacifismu a čistoty, zatímco v pozadí se srocují nepřátelé a postupují vpřed. Postava pohanského boha v nadživotní velikosti symbolizuje moc víry, která je silnější než moc zbraní. Tento obraz je alegorií útlaku Slovanů. Slovanské lidové umění mělo na Muchu trvalý vliv a už tehdy bylo zdrojem inspirace pro grafiku jeho plakátů. Jeho pařížský ateliér byl vždy oblíbeným místem, v němž se setkávali čeští krajané a jiní umělci. Muchův dobrý přítel Paul Gauguin, hrající na harmonium. Měl své harmonium velmi rád, dokonce si ho vzal sebou do Ameriky, přes oceán. Nestyďte se. Nevím, jak se na něj vlastně hraje. Nevím, co se tu musí zmáčknout, jen vím, že musíte neustále šlapat na pedál. Talentovaný Mucha brzy hledal nové výzvy. Do posledního detailu navrhl výzdobu zlatnictví pařížského zlatníka George Fouquetho. Dnes je tento obchod ve sbírkách Musée Carnavalet, ale bohužel není přístupný. Od fontán až po textilní tapety, přes mozaiku na podlaze až po sochy a dokonce i šperky, to vše navrhl Mucha. Dlouhotrvající pracovní vztah Fouquetho a Muchy započal Hadí náramek, který Sára Bernhardt viděla na plakátu pro tragédii Médea. Chtěla jej nosit při veřejných vystoupeních. Mucha jej navrhl a Fouquet vyrobil. Bylo to asi takhle. Každý z nás má doma Muchův kalendář, nebo někdy nějaký viděl. I když někteří lidé neznají jeho jméno, znají jeho obrazy. Už jako dítě jsem viděla sérii 4 roční období. Je to klasika. Jiné plakáty jsem viděla u známých. Obrovské krásné plakáty. Tak jsem se rozhodla, že Muchu prostě musím mít. Potom jsem viděla Médeu a úplně mě to dostalo. Ten okamžik, jak tam stojí rudé slunce okolo ní a ten pohled v jejich očích. Bože, když si uvědomím, co vlastně udělala, že zabila své vlastní děti, naskakuje mi husí kůže. Krev stále teče. Byl to pro mě silný zážitek. Myslím, že to není typický Muchův obraz, protože jeho obrazy jsou často plné florálních motivů.
V berlínských tetovacích salonech je Mucha velmi známý. Jeho křivky, vlny a spirály jsou pro tetování vhodné. Nemohl nikdy předvídat, že jeho práce bude použita k těmto účelům. Jeho cílem však bylo, aby se jeho motivy kopírovaly. Knihou Dokumon Dekorativ vytvořil Mucha knihu návrhů. Kniha Dokumon Dekorativ měla umění přiblížit širší veřejnosti, nejen privilegovaným vrstvám. Pokud vím, tak je to taková první Bible výtvarníků. A k tomuto účelu byla také vytvořena. Mohli si ji koupit výtvarníci i laici. Poskytovala lidem nápady, jak si zařídit dům, protože tu byly návrhy nábytku, koberců, prostě všeho. Bylo jen na vás, jestli okopírujete celé stránky, nebo si vyberete jen malý detail a něco s ním uděláte. Ale v jádru je kniha o návrhu. Myslel, že mu to usnadní práci, ale ve skutečnosti mu to přidalo ještě víc práce. Protože všichni, kdo si knihu koupili, chtěli přesně to, co bylo v knize, ale vlastně trochu jinak. Ale původní myšlenkou bylo, že vše musí vycházet z dobrého návrhu, že všechno, co každý z nás denně používá, by mělo být pěkné. To je základ knihy. Tento přístup vychází z hlavního cílu SCS. Prostoupit všechny stránky každodenního života uměním. Merlin dělá v Berlíně výrobky z kůže, především kožené motorkářské doplňky z cvoky. Používá Muchovy motivy u svých osobnějších výrobků. Je mistrem linie a já pro zpracování kůže linie potřebuju, protože musím kůži vyškrábat a nařezat, jinak bych takovou strukturu nezískal. Mucha byl pro tohle přeturčen. Linie jsou tak čisté, dá se s nimi skvěle pracovat, tedy alespoň v mém případě. Toto je obraz bruneta z cyklu Byzantské hlavy. Vlasy jsem nijak nebarvil, nechal jsem vyniknout kůži a zdůraznil je barevnými kamínky. Je to taková jeho dekorace, použil jsem kamínky pro oživení, aby na obraze nebyla jen holá kůže, ale byla trochu zvýrazněná. Ženy jsou velmi ženské, takové jemné. Vždy zobrazoval ženy tak, že zdůrazňoval jejich ženskost. Na počátku roku 1900, na vrcholu svého úspěchu, začal mít Mucha pochybnosti. Doteď vkládal veškerou svou energii do idealizace západní ženy. Jeho duše však patřila Slovanům. Viděl, jak žijí pod vládou Rakousko-Uherska, nebo jak trpí pod vládou ruských carů. Stále silněji si uvědomoval, že se musí vrátit do české vlasti. Mucha se vnitřně distancoval od barevného světa, který vytvořil na svých plakátech.
Po 20 letech se k Paříži otočil zády, chtěl být malířem. Chtěl pro svůj národ namalovat rozsáhlou epopej, ale ještě dřív, než tak mohl učinit, musel vydělat nějaké peníze. Sarah Bernhardt věděla, kde a jak si vydělat slušné peníze. V roce 1906 zavřel Alfons Mucha svůj pařížský ateliér a plný optimismu nastoupil na loď plující do Ameriky. V New Yorku chtěl vydělat hodně peněz malováním portrétů milionářských manželek. Deník New York Daily News věnoval Muchovu příjezdu 7stránkové zvláštní vydání. Mucha byl v té době v Americe známý především díky divadelní divě Sáře Bernhardt. Známé však byly jen jeho plakáty. Předpokládaný úspěch Muchy jako portrétisty se však nenaplnil. Mucha se tedy musel poohlédnout po novém zdroji příjmů. Tehdy potkal Charlese R. Crane, syna amerického průmyslníka. Jeho vnuk Thomas Crane navštívil Geraldinu Muchovou v jejím domě na Pražských Hradčanech. No, já jsem hudební skladatelka, skládám hudbu. Nehraji, ale skládám. Charles R. Crane procestoval půl světa a podporoval politická osvobozující hnutí. Tak poznal Tomáše Garrigua Masaryka, budoucího prezidenta Československa. Crane s entuziasmem podporoval slovanskou myšlenku. V Americe žilo mnoho slovanofilů. A jedním z nich byl samozřejmě i váš dědeček. A tito slovanofilové uspořádali banket na podporu Rusů a Alfons byl na tento banket pozván. Alfons vstal a navrhl, aby se založila americko-slovanská společnost nebo něco podobného. A vašemu dědečkovi se tato myšlenka zalíbila. Kdo to je ten mladý Evropan s tím dobrým nápadem, ptal se pan Crane a dal mu svoji vizitku. Poté, co se Mucha Charlesi Craneovi vyspovídal, obdržel následující Vánoce telegram, v němž stálo, kontaktujte Williamse. Rogers Williams, to byl dědečkův osobní tajemník. Kontaktujte Williamse a s tím přišel i první šek. Poté, co měl zajištěné finance, mohl se Mucha navždy vrátit do vlasti. Usadil se na starém zámku ve Zbyrohu asi hodinu cesty od Prahy. Doprovázela ho jeho žena Maruška a jejich děti, syn Jiří a dcera Jaroslava. Geraldina Muchová navštívila slovanskou epopej na zámku v Moravském Krumlově, kde je od roku 1963 vystavena. Skládá se z 20 obrazů, které zobrazují důležité události ve slovanské historii. Zrušení nevolnictví na Rusy. Bratrská škola v Ivančicích. Car Simeon. Po bitvě Grinwaldské. Přísaha o mladiny pod Slovanskou Lípou.
Schůzka na křížkách. Jan Amos Komenský. Apoteóza z dějin slovanstva. Obrazy byly v roce 1937 ukryty před nacisty a byly rodinou Muchových objeveny o 25 let později. Byly srolovány a ukryty a to je asi zachránilo. Koncem války nikdo nevěděl, kde tato obrovská plátna jsou. Až koncem 50. let se objevily na tomto zámku. V okamžiku, kdy jsme se to dozvěděli, tak jsme se sem přijeli podívat, jestli je to pravda. Zodpovídal za to člověk, který pracoval u dráhy. Můj muž Jiří mu vysvětlil, že by to mohly být srolované obrazy. Jeden z nich rozvinuli. Pamatuju si to velmi dobře kvůli tomu, že to tohoto obyčejného muže silně zasáhlo. Nemohl ani mluvit, nemohl uvěřit svým očím. Stál tam a já myslela, že se rozpláče. Prostě tomu nemohl uvěřit. Obrazy byly srolované na těchto obrovských kotoučích a tak byly uloženy. Když je rozvinuli, nebyly téměř poničené. Fungují na podobném principu jako plachty lodi. Mají lana, která se připevní k okrajům a posunují se nahoru a dolů jako lodní plachty. Jeden z obrazů je věnován rodnému městu Ivančicím. Toto město leží nedaleko Moravského Krumlova. V Ivančicích vznikl první překlad Bible do češtiny. Mucha na tuto historickou událost nikdy nezapomněl. Radil se s historiky a slovníkem. Když něco nevěděl, tak si to vyhledal, nebo se někoho zeptal. Zaměřil se na detaily všech těchto obrazů, chtěl je mít všechny správně. Na obrazech nenajdeme žádné chyby. Například v kostýmech, zbraních, nábytku, dokonce ani ve výšivce. Procestoval celý Balkán, budoucí Jugoslávii, dělal si skici. Chodil pěšky, jezdil na mule nebo čemkoliv, co bylo po ruce, a natáčel na kameru. Na svých cestách Mucha pozoroval lidi a prostředí, ve kterém žili, jak je vidět z obrázků z Ruska. Na počátku 20. století byla myšlenka panslavismu velmi populární mezi vzdělanými Slovany, západoevropany a Američany. Panslavisté jako Charles R. Crane a Tomáš Garrigue Masaryk věřili, že kultura Slovanů je nadřazená západní kultuře. To Muchu inspirovalo k tomu, že v roce 1861 namaloval obraz Zrušení nevolnictví na Rusy. Plánoval, že půjde o veselý a oslavný obraz, protože jejich osvobození mělo symbolickou hodnotu pro potenciální osvobození všech Slovanů. Dovedete si představit, jak byl Mucha překvapen, když v rámci studijní cesty dorazil v roce 1913 do Moskvy a spatřil zaostalou zemi plnou nevzdělaných a pověrčivých nevolníků? Poté začal dávat dohromady první drobné náčrtky celého plátna. V případě obrazu Zrušení nevolnictví nejdříve nakreslil náčrtek, který byl velký asi 10 cm čtverečních a který zachycoval celé plátno. Potom vytvořil náčrtek podobný tomu, jaký držím v ruce. Namaloval ho vodovkami a kvašovými barvami.
samotné přípravné práce byly nadmíru propracované, téměř perfektní, ale pro Muchu to byly jen náčrtky návrhů. Mucha v jednom pražském uměleckém časopise napsal: proces vytváření kompozice musí probíhat jen v mysli. Poté je potřeba harmonizovat světlo a stín a určit veškeré detaily každé postavy, až po pohyb malíčku. Používal průsvitný papír a na tento papír opatřený mřížkou jako na čtverečkovaném papíru obkresloval část po části zamýšlený obraz plátna. Podél čar na obrázku namalovaném na průsvitném papíru byly drobné dírky. Papír se přiložil na plátno a dírkami se profoukl uhel, takže nakonec na plátně zůstaly body, které se mohly spojovat. Poté Mucha použil vaječnou temperu jako podkladový materiál a u většiny pláten jsou konečné detaily namalované olejovou barvou. Předtím, než Mucha začal svá obrovská plátna malovat, nechal si scény pečlivě zinscenovat modely v kostýmech a s rekvizitami. Celý sběroch mu stál modelem. Vesničané stělesňovali scény s takovým nadšením, že Mucha nemusel jejich gesta či výraz obličeje upravovat. Mucha rozdělil témata slovanské epopeje tak, že 10 pláten se věnuje českým námětům a zbylých 10 ostatním Slovanům. Obraz Slavnost Svantovítova zobrazuje vyhnání Slovanů z ostrova Rujána v Baltském moři. Zde odolávali obrácení na křesťanskou víru až do 12. století. Arkona na skalnatých výšinách ostrova byla Svantovítovou pevností, centrem kultu tohoto pohanského boha. Thor a jeho vlci vedou bojovníky, kteří zanedlouho zničí tuto velkolepou kulturu severních Slovanů. Dole na pláni skutečnosti je slavnost v plném proudu. Uprostřed veselé scény je mladá slovanská matka s pohledem plným úzkosti, jako kdyby tušila zlé události, které budoucnost přinese. Když bohové válčí, spása je v umění. Český král Jiří z Poděbrad přijímá papežského velvyslance. Řím vyvíjel na české země tlak, protože husité katolickou církev odmítli. Mucha v euforii Charlesi Crainovi napsal: celá Praha je nadšená a hledá nejlepší řešení pro umístění této epopeje. Zde je úspěch zaručen.
V roce 1910 bylo třeba vyzdobit obecní dům v Praze. Neskrotný vlastenec Mucha nabídl městu, že se této práce ujme. Můj dědeček znal architekta Polívku a nabídl se, že celou budovu vyzdobí. Zadarmo. Myslím, že od města požadoval barvu, ale celé to dělal zadarmo, jenže ostatní umělci se proti tomu bouřlivě ohradili. Ptali se, kdo je tento muž, který žil v Paříži, kdo si myslí, že je, jen tak si sem přijde, tak to ne. Nakonec mohl Alfons Mucha vyzdobit primátorský sál. Další místnosti byly přiděleny ostatním českým umělcům. Když se Alfons Mucha vrátil do vlasti, nechal si postavit dům. Byl to velmi krásný dům. Také jsem tam bydlela, když jsem sem poprvé přijela. Všichni jsme tam bydleli, jeho žena, moje švagrová, všichni. Ale poté ho zabavili komunisté pro ubytování diplomatů. Museli jsme se odstěhovat. Ve skutečnosti nás tehdy zachránilo kompletní dědictví po Alfonzu Muchovi. Od 50. let byla rodina Muchových považována za nepřátele režimu a byla vystavena represím. Vláda neútočila na mezinárodně známá díla Alfonze Muchy přímo, ale v socialismu bylo jeho umění považováno za dekadentní a buržoázní a nebylo veřejně vystavováno. Ve veřejných galeriích nebylo Muchovo dílo vidět. A když se lidé dozvěděli, že máme jeho díla u sebe, začali přicházet sem. Tak to celé začalo. Lidé, kteří bydleli v malých bytech bez jakéhokoliv soukromí, mladí lidé sem začali přicházet už jen kvůli soukromí, které jim chybělo. Děvčata sem brala své chlapce, nebo chlapci sem brali svá děvčata, protože tady měli soukromí. Pojďte dál. Tady na obraze je moje tchyně Maruška. Portréty se mu nedařily, nedokázal lichotit. Bez lichocení není úspěchu. Toto je Gauguin v pařížském ateliéru. Život v Paříži. Hraje na harmonium. Nedá se to lehce posunout. To je můj manžel Jiří. Napsal životopis svého otce, protože byl spisovatelem, známým spisovatelem. V roce 1950 byl Jiří odsouzen k 6 letům tvrdé práce ve stalinistickém vykonstruovaném procesu. Mého muže zatkli a poté byl ve vězení, nevěděl jsem, kde je. Ale všichni v této republice měli podobný život. Nebylo to nic neobvyklého. Jak říkám, mám štěstí, že jsem hudební skladatelka. Když se ohlédnu, uvědomuji si, že mě to udržovalo při smyslech. Tedy za předpokladu, že jsem pořád při smyslech. Myslím, že bych to jinak tak dlouho nevydržela. Musíte se totiž soustředit.
Všechno kolem je strašné. A vy vytváříte něco, co vám zůstane. Mucha mnoho let vyjadřoval své osobní pochybnosti a pocity ve svých pastelech. Nikdy je nikomu neukázal, nikdo je nikdy neviděl. Poprvé byly vystaveny v roce 1994. Nikdo je nikdy předtím neviděl. Kdyby Mucha vystavil své pastely v roce 1900, byl by jistě považován za představitele avantgardy. Ale Mucha hledal čistší a jasnější formu vyjádření. Nedůvěřoval sugestivní síle svých pastelů. Moje tchýně říkávala, že chtěl, aby lidé rozuměli tomu, co maluje. Podle ní nebylo jasné, co pastely vyjadřují. To říkávala. Proto je nikdy nevystavil. Nejsou jednoznačné. Tyto pastely jsou dnes vystavovány po celém světě, jako například zde v muzeu Brohan v Berlíně. Během studené války západní muzea neustále žádala o zapůjčení plakátů, ale pro rodinu Muchových bylo velmi složité dostat tato díla ze země. Vedle jiných zdrojů inspirace byl Alfons celou svou kariéru velmi ovlivněn svobodným zednářstvím. Zednářem se stal v 90. letech 19. století, kdy vstoupil do zednářské lóže jako grafik v Paříži. Okamžitě se stal velmistrem zednářů ve své rodné vlasti. Symboly svobodného zednářství pronikají celým Muchovým dílem. Byl přesvědčen o tom, že symboly ovlivňují pozorovatele přímo a že především slovanská kultura symbolům rozumí. Cyklus obrazů byl rozdělen na čtyři témata – kulturu, alegorii, náboženství a vojenství. V bitevních scénách se buď schyluje k bitvě, nebo jsou zobrazeny její následky. Malovat krve prolití se neslučovalo s Muchovým humanistickým smýšlením. Jednou z kvalit obrazů je zvláštní pozornost věnovaná spodobnění těl s maximální nahotou, kterou si mohl umělec v té době dovolit. Nahá těla mají určitý erotický náboj, což se neslučuje s bitevními scénami. A i když plátna zobrazují dosti strašlivé scény, mají v sobě až hloubavou kvalitu, jako kdyby Mucha chtěl, abychom se zamysleli nad následky války. Nejobvyklejší kritika namířená proti Muchově epopeji ji vyčítá glorifikovaný nacionalismus. V roce 1918, po skončení první světové války, se naplnil společný cíl Alfonse Muchy, Tomáše Garrigua Masaryka a Charlese R. Crane'a, nezávislost země na Rakousku-Uhersku. Masaryk se stal prvním prezidentem nově vzniklého Československa, Mucha navrhnul poštovní známky a bankovky a Crane'ova dcera mu pro ně stála modelem. Zvláštní je, že je to portrét Američanky, který se jmenuje Slávie. Je to skvělé spojení mé rodiny s rodinou Alfonse Muchy a českou vládou.
V roce 1928 byla epopej předána hlavnímu městu a dočasně vystavena v Průmyslovém paláci na Pražském výstavišti. Dnes tu hlavní město plánuje její stálou výstavu. Galerie v prvním patře bude rozšířena a slovanská epopej bude do takto vzniklých prostor instalována. Avšak v těchto prostorách se budou i nadále konat veletrhy. Úmluvu z roku 1910, hovořící o tom, že pro obrazy bude postavena zvláštní budova, která stále ještě nestojí, hlavní město Praha nadále zvažuje. Reakce na dílo byly smíšené a jak čas běžel, začaly být určité kruhy, řekl bych, umělecko-intelektuálně byrokratické kruhy, vůči dílu nepřátelské. Tito lidé si asi říkali, že chudák Alfons trochu zblbnul, měl se držet svých plakátů a bylo by to v pořádku. Označovali ho za zbytečného vlastence, který se obrací do minulosti, a to nejen co se týče obsahu, ale také provedení. Používal totiž staromódní způsob malby. Vlastenectví, které Češi v obrazech viděli, Američany nezajímalo. Hodnotili je jako umělecká díla a pět z nich vystavili roku 1921 v Americe. Už samotné uspořádání výstavy bylo něco neobvyklého, protože v roce 1921 byla secese, se kterou byl Alfons Mucha vždy spojován, více než passé. Ale úspěch výstavy předčil veškerá očekávání. Navštívilo ji 600 tisíc lidí. Kritika amerických odborníků byla tak vřelá, až to bylo skoro zahanbující. V Československu však měli pouze lidé z Moravského Krumlova osobní zájem na zachování obrazů a jejich dlouholetém vystavení. Cesta z Prahy sem trvá autem 3,5 hodiny. Není tu žádná propagace, nejezdí sem autobusy a nevisí tu ukazatele. Mezinárodní zájem o toto dílo však roste. Některé turistické kanceláře zde dělají zastávku na cestě z Prahy do Vídně. Japonci byli odjakživa velkými Muchovými obdivovateli a své uznání jeho díla dávají rádi najevo. Rotterdam a Francie už dlouho usilují o zapůjčení těchto obrazů, ale hlavní město Praha mlčí. Zdá se, že tu panuje hluboko zakořeněný strach z vystavování Muchova životního díla. Alfons Mucha byl především duchovním malířem. Měl svou myšlenku. Aby se mohli jednotlivci i celé národy vyvíjet, musí být upřímní ke svým kořenům. Musí se vyvíjet na základě porozumění toho, odkud přišli a kdo jsou. Muchova vize byla mnohem univerzálnější než jen úzkoprsé vlastenectví. Jak sám napsal, hlavním cílem našeho snažení je amerikanizovat svět Slovanů, získat takové praktické dovednosti, jaké z Američanů dělají nebezpečné konkurenty tohoto světa. Jako je charakter, poctivost a občanská svoboda. Zároveň můžeme Američanům pomoci stát se většími Slovany skrze naší poezii, citlivost a upřímnost. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.